Čau čau, dneska vám ukážu, jak zhruba vypadá matchmaking nebo premiér mod na 20 000 ratingu. Tohle už jsou ty růžové ranky, takže docela vysoká úroveň a věřím, že se z tohohle videa máte co naučit. Tak ho dokoukejte až do konce, dejte odběr, protože YouTube ruší odběry a užijte si to. Myšek to jde vyřešit na mid, ne? To v brokovnicích, ne? Ne, to ne. Pak koupám gaming hru. Já bych barec koupil spoustu skinožanu. Ty vole, jenom jsem smoke. Mid, něco. Kámo, nesnáším tu, má za spůlku, vole. Ach jo. Mám nervy, vole. Oba dva, nebo dva jsou na tom, na. Nic, tak to dáme klačnout. Ježiš, já jsem p***us, aaaah! Bacha na mě. Let's go. Бомба би. Подходит. On railing, on the right side. Nevidím ho tam. Dead. Já jsem altabnul. Shit! Nemůžu nic. No dobrý, dobrý, chill, chill. I go B. Ok, one B. There on. Dámo, do p***e, co to je, ty vole. Týpek vytřelil 4 náboje a dal 4 hlavy. Tak ho fakt brčí to, jo. Nevím, ale tady jako vytřelil 4 náboje tohle kolo a dal 4 hlavy. Zatím. No to nepřebylo. Tak vytřelil 5 nábojů a dal 5 kill. Jakože já jsem ještě nezabil, no. Já jsem se zatím moc nezahrál, to bylo. Dostal asi hate pro komnický prostě. Zase tady omegle. Oh my god, dead. Dva rampa. Jeden na rampě, jeden na B. Yep. On tu je. Fake možná? Geta. Nice. Nice. Možná byl moc daleko. Nelze. Chat cross. Pěkně, Dargune, ty seš zvíře! Mám bombu. Flashu? Kamu za... Nevidím. Ne, mě zabije ze sajtu. Kamu. Na mě musí být last. Nice, a bomba na B. Okay, jo, mate. Já jsem na CT hraju na zvuk. Já jsem totálně, kámo, já jsem úplně ve full šoku. Jako, to je strašné. Já mám pocit, že mám nějaký, nevím, jak kdybych hrál na 60 herců prostě. Ta hra není plynulá vůbec. Ty nemáš plynulý jenom oči. Já zůstanu mate. Na midu. What the fuck? Kámo, on prostě stál za mnou a koukal na mě. Já jsem se jenom otočil a za mnou prostě stojí týpek, no má je static. A jenom klik. Chceš si otevřít pár beden v CSku? Wow, shit. Chvíli počkej, mám pro tebe návrh. Na stránce csgo.net máš na výběr ze spousty různých casek s mnohem lepšími dropy než přímo ve hře. A jasně vidíš, jakou pravděpodobnost máš na který skin. Peníze si můžeš dobít různými způsoby, jako je PayPal, kreditka, CSGO skiny nebo třeba krypto. A navíc získáš 40% ke svýmu depozitu, když zadáš kód CTRT. Když ti pak něco padne, můžeš svůj skin zkusit upgradeovat nebo si dát case opening battle s ostatními hráči. Tak se bav a hodně štěstí. Odkaz je v popisku a nezapomeň na kód CTRT. Kámo, co to? Týpek hraje v nočním klubu. Na midu je Ryan. Mate měl by být low. I ten poslední backside, to je ta bomba. Máš molotov. A nebo jsme to hodně dělali. Nice try. No to. Tyve to, nemáš to skoro. Ale hodně vidím.
Tak má 20, a kam šel ten můj jako? Stunt HP. Super. Náhodou mu týpci padají jak hrušky jako. Lol. Ježiši. To je joke, kámo. Ne. Ha! Viděl to myč. Kámo, to jsou timingy, ale... Ano, to jsou timingy, ty vole. Kdybych ale vzal tu MP9, tak ho zabil, no. To no, jasně, no. Nemusel by. Tak on by byl z jedničky hlavu a pak by ho zprašil, že jo? To já nevidím ho, myšku. Já se schovávám. Dát cover. Za tu vervou. Jo, jeden za vysokou a druhý za defaultem. Jeden na tobě! What? Borec na tebe, jeden na tebe skočil a druhý vyskočil na tu bednu prostě. Ve stejný moment. Flashnu B. Nevidím. Close za dřevama. Hoříš Dargana. Nice, pěkně. Kolik jsme obrátil molotovem Dargana? 12 ze 4 asi. Letí. Default. Molotovou Z-ka. Default. Nebo cripple, nebo k tomu říkáte. Debil tomu říkáme. A default. Mm-hmm. Ome! Hanta Brieglem! Pálem okno. Další Hanta Brieglem. Jako on není s tím Brieglem, ten borec. On má 19 killů, vole, Brieglem, on ne. A 89% je to. Takže kdykoliv, když jsem ho potkal, tak mě vypil Brieglem. Ještě je tam Ome. Na našeho nemůže prostě. Na ryba. Na něj nestačí. Tak je docela bomby. A level 5 na face to jo, by the way. Jenom tak ten náš jo, ten riff. Cheatuje jak k***. Tak já mu dám report. Jako cheatuje dost, no. How you can do anything. Kámo, mě ten týpek za tím dřevem hrozně štve. Musíme pálit to dřevo každý kolo. Kámo, to je takový vyčenec. Jo, kámo, na svak. On je... Ten riff? Jakože... Přes to dřevo ho trackoval úplně jak brutál. To bylo tak strašně pomalej slik, že... To bylo to default, kde by byl za play? Nevím. Nevím. Ale to jako tady z jednoho aspektu nepoznáš. Jako... Ne, nepoznáš. Jakože to je 5 a má 33. Hraje takhle. Je to susno. Jako buď máš životku, anebo je prostě susno. No ale jako... Ne, to je úplně životka. To je nepravděpodobný, je by mě dal životku, ani když seš 5 a máš životku, tak stejně nedáš tohle. Uprostřed? Kámo, v gapě, marně, já nechápu, co dělá prostě. Na CT, jo, bacha. Tak ještě ale za tím lešením teprve. Jo, no, ještě na CT. Já si fakt cheatuje, ale. Ale hezká hra, pek 157, prosím. 157 DR. Headshot percentage 71. A to hrál Vipo.